To krátké slovo jsem nazval Bratře, hác nevyprávěj. A doufám, že to pro nás bude povzbuzení, když možná někteří z vás to znáte, tak pro vás to bude opakování. A na základě jeho života půjdeme do Božího slova, budeme číst a přemýšlet. Pane, tak ti děkuji za to, že můžu být zpátky, že můžu být tady na tomto místě. Bože, tak ti chci poděkovat za to, že tvoje milost je velká a za to, že tvoje požehnání je s námi. Bože, díky ti za to, že ty jsi byl s námi, ochraňoval jsi nás a žehnal jsi nám, vedl jsi nás. A prosím tě, aby si teďkom požehnal tento čas, aby ty sám si pracoval v našich srdcích. Pane, aby si nás změnil, abychom mohli být více jako ty, aby naše touha jít za tebou mohla růst ze dne na den. Bože, tak ti odevzdávám každého z nás. Modlím se o to, aby nebylo tady nikoho, kdo by tebe nepoznal. Pane, kéž dáš milost a dáš se poznat každému jednomu z nás, kteří tady dneska jsme. Bože, vyznávám, že jsem nedostatečný, že jsem špatný, hříšný a neschopný. A modlím se o to, aby tvoje slovo bylo to, které bude kázáno na tomto místě i v tento dnešní den. Ve tvém jméně se modlím. Amen. A tak Hudson Taylor byl člověk, který se narodil v roce 1832 v Anglii. Byl to člověk, který vyrůstal ve velice spořádané křesťanské rodině. Jako dítě šel za Pánem Bohem a věřil, ale potom, když dospíval a přišla puberta a to všechno, tak mu to přišlo velice nudné. A tak trochu si říkal, že je to nuda chodit do kostela, číst nějakou knížku, zpívat staré písničky a že ho to nezajímalo. Více ho zajímalo třeba zlovení, jezdit na koni a nějaké akce s přáteli a tak dál. A jednoho dne našel doma takové evangelizační knížečky, které vypadaly tak, že na začátku byl nějaký zajímavý příběh a potom ke konci bylo kázání a on si říkal, já si přečtu zajímavý příběh a kázaníčko nechám těm křesťanům. A když si to četl, tak toto byl den, který proměnil jeho život, protože Bůh si tuto malou knížičku použil, aby mu tak trochu uvědomil, že Bůh skutečně existuje. A i když on celý ten svůj život žil v tom křesťanském prostředí, tak toto byl moment, kdy vlastně mu všechno docvaklo, kdy mu přišlo, že i když hledal něco, co nemohl najít, tak to právě našel a najednou mu všechno dávalo smysl. A toho dne se stal věřícím, a toho dne odevzdal svůj život Bohu. Toto byl klíčový moment, ale ještě další a možná pro nás i klíčovější moment z úhlu pohledu toho, co potom udělal, byl den, kdy uslyšel slova, které Hospodin řekl, a to jeď kvůli mně do Číny, jeď pro mě do Číny. A Hudson Taylor přijal povolání, aby jel do Číny v době, kdy v Číně bylo pár desítek, možná maximálně pár stovek misionářů. A toto byl den, který změnil jeho život, protože on se začal připravovat velice intenzivně, začal se učit jazyk, začal studovat medicínu a začal se připravovat. Jenomže on si uvědomil jednu věc, a to takovou, že v Číně bude úplně sám. Já jsem odjel do Číny a nebyl jsem tam úplně sám, ačkoliv se tam jel sám, až jsem tam dorazil, tak tam byli taky další lidé, kteří tam taky přijeli sami a všichni my jsme tak nějak vytvořili tým. A měli jsme čas, kdy jsme se mohli poznat a vybudovat vztahy, přátelství a potom jsme mohli společně sloužit, ale on věděl, že on tam pojede a bude nejspíš úplně sám. A on věděl, že potřebuje, aby jeho víra mohla vyrůst, aby jeho důvěra Bohu mohla vyrůst. On věděl, že až bude na místě, kde nebude nikdo, k komu by se mohl obrátit do pomoc, tak se bude muset obrátit na Boha. Ale jeho otázka byla, zda toto bude schopen udělat. Zda bude schopen důvěřovat Bohu a obracet se k němu. Zda Bůh bude pro něho dostatečný. A tak se rozhodl, že odjede ze svého rodného městečka a vydal se do jiného, kde si řekl, vyzkouším, jaké je to žít sám a s Bohem. A tam začal pokračovat ve studiu medicíny, ale taky pracovat jako asistent v klinice a taky hodně chodil a kázal lidem o Bohu. A všechno by bylo fajn, kdyby ne to, že
jeho doktor, neboli jeho zaměstnavatel a doktor, kterému asistoval, měl takový malinký problém, a to takový, že většinou si nepamatoval, kde má poslat Hudsonovi peníze jako výplatu. A tak proto byl to moudrý člověk, řekl: Hudsone, jsi mladý a tvoje paměť je dobrá, lepší než ta moje. Co kdyby každý měsíc bys mi připomněl, že ti mám poslat peníze, až bude na to čas? No a Hudsone řekl: samozřejmě udělám, ale potom přemýšlel a říkal si: vyzkouším, jaké to je důvěřovat Bohu. Chci se naučit důvěřovat Bohu. A tak řekl: Bože, ty budeš ten, kdo bude připomínat tomu pánovi, aby mi posílal peníze. Protože v Číně nebudu mít nikoho, kterému budu moct připomnět, aby mi dal peníze, ale budu mít tebe, Bože. A proto já se budu modlit k tobě a ty, prosím, se postarej. No a tak začala fungovat a uběhnul měsíc. A samozřejmě doktor si nepamatoval na peníze. Uběhl týden, dva, Hudsonovi docházely peníze a jednou se stalo, že mu zbýval poslední mince, myslím, že to byla 2,5 librová mince, a jednou byl v ulicích, někdo ho poprosil, aby se šel pomodlit s umírající ženou, a když dorazilo té rodiny, tak uviděl, že vlastně ta žena umírala hlady a jejich rodina, oni všichni hladověli, byla extrémní chudoba a on měl v kapse poslední svoji minci a říkal si: Bože, proč mám jenom jednu minci? Kdybych měl dvě poloviny, kdybych to mohl rozdělit, tak bych jim hned dal. Ale když jim dám tu poslední, tak mi nic nezbude. No a tak přišel a chtěl jako vždycky začít tím, že jim řekne kázání o tom, že Bůh je věrný, ale po dvou větách mu to tak nějak přestalo mluvit, protože mluvil o tom, že Bůh se stará a on sám měl moc, aby byl Božím nástrojem k tomu postarat se o tyto lidi, alespoň na pár dnů, ale nebyl ochotný to udělat. A tak nechal kázání, řekl: pojďme se modlit. Pomodlili se a potom ten manžel té umírající ženy řekl: prosím vás, pane Hudsone, smilujte se nad námi. My nemáme vůbec nic. A toto byl vlastně moment, kdy poprvé Hudsone vytáhnul poslední věc, kterou měl. Doma měl jenom jídla asi tak na dva, na jedno, na další ráno, na snídaní a na oběd, a to bylo všechno. A řekl: možná to tak nevypadá, ale toto je poslední mince, kterou mám. Toto je všechno, co mám. Ale protože Bůh se stará, já vám to dám. A když jim to dal, tak pocítil zvláštní radost z toho, že vlastně nemá vůbec nic, jenom Boha. A tak byl zvědavý, co se stane, jestli přežije vůbec a jak to bude. A od té doby i fráze, že Bůh se stará, zněla trošku jinak. No a další den se modlil, říkal: pane, bylo by dobré, abys mi už na večeři něco dohodil, protože snídaní mám, oběd mám, ale potom už nemám vůbec nic, a tak by bylo fajn, kdyby mi tu nějaká křepelka nebo něco přiletělo. A co se stalo? Nestalo je, že hned po snídaní mu přišel dopis nebo obálka, ve které byla nějaká hodnotná mince, nejspíš buď to bylo 10 nebo 40 liber, už si nepamatuju. Ale bylo to poprvé, co Hudsone odevzdal poslední věc, kterou měl, a Bůh se postaral. A Hudsone řekl: aha, to je dobrý. Já jsem včera večer dal moji poslední minci a ten dopis cestoval týden, to znamená, že před týdnem Bůh tak trošku naplánoval to, že budu potřebovat money. A toto byl začátek procesu, kdy se učil důvěřovat Bohu. A krok za krokem a událost za událostí to bylo, kdy on se mohl přesvědčit, že pokud svěřuje svůj život Bohu a svůj dostatek Bohu, pak Bůh se postará. A on se naučil důvěřovat Bohu, důvěřovat Kristu, protože věděl, že když chodí v Boží vůli, když dělá to, pro co ho Bůh povolal, pak se může spolehnout na Boží rozpočet a na Boží ruku, na Boží moc a na Boží pomoc. A naučil se nežít pohodlný život, ale život plný odevzdání Bohu, protože měl důvěru. Naučil se důvěřovat Bohu. A první text, který chci přečíst dneska, je z Žalmu, z 9. Žalmu, 10. verš.
V tebe budou doufat ti, kdo znají tvé jméno, neboť ty, Hospodine, neopustíš ty, kteří tě hledají. V tebe budou doufat ti, kdo znají tvé jméno, neboť ty, Hospodine, neopustíš ty, kteří tě hledají. Mně se tam líbí to spojení důvěry a znát Boha, toho, že Bůh neopustí ty, kteří ho hledají. Hudson věděl, že dokud on zná Boha, dokud on hledá Boha, tak on, Bůh, ho neopustí. A důvěra je něco, co všichni to známe, známe to z nedělní školky, že můžeme důvěřovat Pánu Bohu, známe to, tolikrát jsme to slyšeli a četli, ale je to tak těžké žít důvěru. Důvěru a důvěřovat Bohu, když už nemáme vůbec nic. A mít odvahu dát poslední minci někomu, protože tak moc důvěřujeme Bohu, že se postará. V tebe budou doufat ti, kdo znají tvé jméno, neboť ty, Hospodine, neopustíš ty, kteří tě hledají. Známe Boží jméno a hledáme ho, pak mu můžeme důvěřovat. A Bůh znova a znova odpovídal na modlitby Hudsona Taylora. Když už konečně přišel den, aby se vydal do Číny, tak se vydal a hned na začátku cesty přišly problémy, protože přišla bouře a jejich loď úplně skončila mimo kurz, řítila se na nějaký útes. A tak Hudson přemýšlel a říkal si, to bude fajn, loď narazí do skal, my se utopíme, já půjdu k Pánovi. Ale potom si řekl, ale přece Bůh po mně něco chce. A tak se modlil, aby Bůh zachránil tuto loď a Bůh je zachránil. A potom, když dorazil pár měsíců později do Číny a začal tam žít a začal tam působit, tak věděl, že Bohu může důvěřovat. Věděl, že Bůh odpovídá na modlitby. A začal tam žít, začal cestovat, po nějaké době až začal se vydávat více a více do vnitrozemí a začal si uvědomovat tu obrovské číslo, obrovské miliony lidí, kteří tam žijí a kteří nikdy neslyšeli o Bohu. A co mě zaradilo je, že vlastně první člověk, který se obrátil díky jeho službě, nejspíš vůbec nebyl v první tisícovce lidí, kteří od něho o Bohu uslyšeli. Nejspíš to vůbec nebylo v první tisícovce lidí, kteří o Bohu slyšeli. A já jsem si řekl, on vůbec neměl problém s tím, že po 100 lidech, kteří uslyšeli o Bohu od něho, se nikdo neobrátil. On neměl problém s tím, že po 200 lidech nikdo se neobrátil, protože on věděl, že jeho úkol je být tam, kde ho Bůh volá a hlásat Krista. Toto je jeho úkol a Bůh bude dělat zbytek. A mě to tak trošku zahanbilo, protože my tak často si hledáme ty způsoby, jak to způsobit, aby lidi se obrátili, jak to udělat, aby oni řekli tu modlitbu spasení, nebo když už řekneme 10 lidem o Bohu a pořád se nikdo neobrací, tak si říkáme, něco je špatně a musíme to změnit a co je třeba změnit. A mně se na tom líbilo to, že on jednoduše pokračoval. On jednoduše věděl, co po něm Bůh chce. Sdílet se a vyprávět o Bohu. Jeho to neodradilo, protože on měl srdce pro ty lidi. On neměl srdce proto, aby on mohl říct, já jsem přivedl tolik a tolik lidí ke Kristu. On měl srdce pro ty lidi. On měl srdce pro Boha a srdce pro Čínu. A po letech té práce se vrátil do Anglie, aby doplnil své lékařské vzdělání a soustředil se na revizi Nového zákona a modlil se, Bože, pošli více. Tam je tolik lidí, potřebujeme více misionářů. A Bůh mu odpovídal, já pošlu, ale skrze tebe. Bylo by dobré, abys založil misijní společnost. Takovou Nehemi. A on říkal, ale to já nemohu dělat, protože já nemám prostředky a já bych byl zodpovědný za všechny tyto lidi, které bych chtěl poslat, když já nevím, co budu jíst za týden. Že já nemám dostatek ani já teď. Jak se můžu postarat
o další lidi. A bylo to pro něho těžké, až do doby, když jednoho dne se uvědomil na modlitbě, že pokud si Bůh někoho povolá, pak i Bůh se postará. Pokud Bůh někoho povolá, pak on bude zodpovědný za postarání se o tyto lidi. A proto založil misijní společnost a modlil se, Bože, pošli, chci 24 lidí, kteří by se mnou šli do Číny. Nebylo to takové to, pošli 24 lidí, ale já si tu v klídečku zůstanu, v teple já je vyšlu, budu vysílacím sborem velmi rád, ale sám nepůjdu. On řekl 24 lidí, abychom spolu mohli jít. A Bůh dal 24 lidí. A potom se vydali do Číny a potom dorazili do Číny, začali pracovat a Hudson se modlil, Bože, dej dalších 70. Dalších 70 bylo. Potom se modlil dalších 100. A dalších 100 se našlo. A Bůh povolával. A mně se strašně líbilo to, jak jsem četl o vlastně dní, ve kterém on zemřel. Jak předtím, než zemřel, protože vůbec nevěděl, že odejde z tohoto světa, jak tak někomu jenom úplně random říká, jaká je to milost, že se můžeme modlit. Jaká je to milost? A tak, když jsem si představil toho starce s tou bradou, který prožil celý svůj život a který pořád nemůže pochopit, jaká je to milost, že se můžeme modlit ke všemohoucímu Bohu, tak jsem byl zahanben. Tak často modlitba je pro mě jenom tou disciplínou duchovní, jenom tím odedřít si něco, odříkat něco, nějaká povinnost, něco, co musím udělat, aby se něco jiného stalo, rutina. A přitom je to taková milost. U Jakuba v 5. kapitole se píše toto. Vede se někomu z vás zle, ať se modlí. Je někdo dobré mysli? Ať zpívá Bohu chvály. Je někdo mezi vámi nemocen? Ať zavolá starší zboru a ti, ať se nad ním pomodlí a pomažou ho olejem v Pánovu jménu. A modlitba víry zachrání nemocného. Pán ho pozdvihne. A jestliže se dopustil hříchu, bude mu odpuštěno. Vyznávejte hříchy jeden druhému a modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. Mnoho zmůže účinná modlitba spravedlivého. A mně se strašně líbí takové to jednoduché, vede se někomu z vás zle, ať se modlí. Tak ať se modlí. Jaké je to požehnání, že nepotřebujeme drogy k tomu, abychom se dostali do extáze a mohli komunikovat s jiným světem? Jaké je to požehnání, že nemusíme chodit do mešity anebo do nějakého chrámu, že nemusíme chodit do nějakého posvátného háje? Jaké je to požehnání, že ani nepotřebujeme jiného člověka, někoho prostředníka k tomu, abychom mohli přistupovat k Bohu? Jaká je to milost, že Ježíš je dostatečný k tomu, abychom kdekoliv a kdykoliv mohli jednoduše modlit se. Tak když jsem to četl, tak jsem byl zahanben, ale přitom povzbuzen, že Hospodin, který je neskutečně svatý a absolutně bez žádné poskvrny a hříchu, ten, který je všemohoucí a který lusknutím prstů může udělat cokoliv, co chce, že k takovému tu Bohu, já hříšný špatný člověk, můžu jednoduše modlit se. Můžu jednoduše být s ním. A tak, jestli si toho moc nezapamatujete a moc nechápete, proč tu vyprávím o nějakém Hudsonovi, tak si můžete zapsat někde do mobilu, že modlitba je milost. Že je zdarma a že je to požehnání. Poslední věc, kterou jsem chtěl dneska sdílet, a jak jestli se díváte na hodinky, tak jste si všimli, že to dneska bude krátké, tak jsou takové dva slova nebo fráze, která, když jsem četl tento příběh, tak jsem si dost silně uvědomoval, jak je to důležité, a to je, co to znamená následovat Krista. Ono, když mluvíme někomu o Bohu, tak můžeme mluvit různé věci, spoustu různých věcí, ale jsou takové dva, řekl bych tomu, druhy nebo verze evangelia, které velice pravděpodobně bychom mohli říct. První verze je taková, Bůh je skvělý a on
ti může dát větší štěstí, než bys mohl dosáhnout sám. Bůh tě miluje, chce pro tebe to nejlepší a s ním bude tvůj život lepší. Naplní prázdnotu v tobě, dá ti to, co ti scházelo a budeš se mít moc fajn. Možná to nebude lehké, ale Bůh bude přítomen a on udělá z tvého dobrého života lepší život, který bys sám nemohl získat. To je jedna verze, nebo možná jeden druh. Druhý je takový. Tvůj život, jakkoliv se cítíš být šťastným, je prázdný. Je nejspíš docela pravděpodobně sobecký. Tvůj život je beze smyslu, nemá přesah nevěčného života. Až zemřeš, nic z toho, co jsi udělal, nebude se počítat, nebude mít vliv. Žádný tvůj dobrý skutek nebude mít význam, protože ty jsi bídný a hříšný člověk. Ale Ježíš je ten, který chce dát život a dát ho v plnosti. On je ten, který je tvým životem. Pokud neznáš Ježíše, pak neznáš život. A pokud neznáš Ježíše, pak tvůj život nemá smysl. Protože on je vším, pro co jsme byli stvořeni. On je tím, kdo je smyslem, kdo je nadějí, kdo je radostí a kdo je životem sám sobě. Otázka zní, které z těchto dvou poselství je biblickým poselstvím. A myslím si, že možná většina z nás řekne, že to druhé. A protože já si to sám osobně myslím a myslím, že to tak říká Bible, chci přečíst z Matouše 13. kapitoly něco, co už jsme tu četli, a chci to přečíst ještě jednou. Matouš 13. kapitola od 44. verše. Království nebes je podobné pokladu skrytému v poli, který člověk nalezl a skryl, a z radosti nad ním jde a prodává všechno, co má a kupuje ono pole. Království nebes je dále podobné člověku kupci, hledajícímu krásné perly. Když našel jednu drahocenou perlu, odešel a prodal vše, co měl a koupil ji. A chci přečíst ještě jeden úsek, a to z listu Filipským z 3. kapitoly. Filipským 3. kapitola od 3. verše, od 7. verše. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista uznal za ztrátu. A opravdu také pokládám všechno za ztrátu pro nesmírnou vzácnost poznání Krista Ježíše, svého pána. Pro něho jsem se všeho zřekl a pokládám to za odpad, abych získal Krista a byl nalezen v něm. Nemá je svou spravedlnost, která je ze zákona, ale tu, která je z víry v Krista, tu spravedlnost, která je z Boha na základě víry, abych poznal jej a moc jeho vzkříšení i účast na jeho utrpeních. Víte, my můžeme prezentovat evangelium a křesťanství jako třešničku na dortu, jako upgrade k životu, jako něco, co udělá z tvého fajn života lepší život. Ale to není to, co říká Bible. To není to, co říká Pavel. Pavel říká, že všechno ostatní, v čem by mohl najít svou hodnotu, on byl farizej, on byl vážený člověk, člověk, který mohl mít spravedlnost ze zákona, mohl mít respekt lidí, mohl mít uznání, mohl mít štěstí. On všechno toto uznal za odpad a konkrétně za hnůj v řečtině, aby vším pro něj byl Kristus. Všechno ostatní pokládám za odpad, abych získal Krista a byl nalezen v něm. Nemá je svou spravedlnost, která je ze zákona, ale tu, která je z víry v Krista. Víte, to podobenství o tom pokladu, podobenství o perle, myslím si, že by bylo vhodné si představit, jak by to asi vypadalo u takového sběratele perel. Představte si, že přicházíte na návštěvu, viděli jste na Facebooku inzerát, že tam někdo má hezkou sbírku, nice collection, a tak jdete podívat se na perly. Přicházíte a otevírá ten pokoj a tam jsou krásně připravené, nazdobené ty políčky, je tam materiál správný, který má tu správnou barvu, aby ty perly vynikly, nasvícené, všecko připravené, a jdete k první poličce a tam je taková slušná perla.
A ten sběratel vám začne vyprávět a 20 minut vám hovoří, jak ji získal, odkud ona je, jaký je ten příběh té perly a potom řekne, pojďme dál, druhá polička a zase je tam krásná perla, akorát trošku větší a teďkom vám vysvětluje, odkud je ona a co a po 20 minutách jdete k další poličce, vidíte jinou a další a další a potom úplně vzadu na ten největší poličce je ta největší perla, kterou jste kdy viděli. A ten člověk tak přichází a tak mu slza ukapává a říká, toto je ta nejcennější perla. Je toto podobenství Bible? Vůbec ne. Podobenství Bible o perlech je podobenství, ve kterém přicházíte ke sběrateli, který tvrdí, že má nejlepší sbírku na světě, otevírá pokoj, jdete k první poličce a tam není vůbec nic. Říkat si, dobrá, možná ji poslal do leštírny, aby ji trošku vyleštěli, jdete k další poličce, zase prázdná, k další poličce, zase prázdná. Říkáte si, ten člověk je asi úplný idiot, protože místo perel sbírá prázdné poličky. Až do momentu, kdy vás přivede k poslední, ten největší, kde je ta největší perla, kterou jste kdy viděli a slza mu ukapává, když vám říká, toto je ta nejcennější perla. Víte, toto je podobenství, které je z Bible, protože Ježíš a Boží království není jenom tou největší perlou, kterou můžeme mít. On je tou jedinou perlou, kterou můžeme mít. A tak si pamatuju, když to, že Ježíš je tou jedinou perlou, tím vším, pamatuju si, když jsem to jednomu klukovi vysvětloval na tom táboru v Číně, a tak on poslouchal a přikyvoval hlavou a až později jsem se začal ptát sám sebe. Zda podle toho, jak já žiju, zda by on řekl, že Kristus je pro mě vším. A tak na závěr chci se vás zeptat, co vidí lidé. Zda vidí spoustu políček s hezkýma perlama a potom tam vzadu tu největší, anebo možná ani ne tu největší, anebo vidí prázdné políčky. A na jedné poličce vidí Krista. Jak jsme na tom? Jak jsi na tom, ty sám před Bohem, tady a dnes? Co vidí lidé ve tvém životě? Nejenom, co jim říkáš, jak, když jim vysvětluješ evangelium, ale co skutečně vidí? Vidí to, že Kristus je pro tebe vším? A nebo vidí Krista, který je taková třešnička na dortu, takový upgrade, vylepšení tvého života? A když jsem si toto uvědomil, tak jsem byl skutečně zahanben a tak jsem přemýšlel, jak na tom jsem. Protože je to tak jednoduché, jednoduše tu nejhezčí poličku nechat Ježíši vedle těch ostatních. Hudson Taylor mě dostal jednou věcí a to, že od jeho obrácení se celý jeho život točil kolem té jedné perly. On si nedovolil čas ani plýtvat svou sílu na něco jiného. On si nedovolil žádné vyrušení. On měl celou dobu před očima ten jeden cíl, sloužit Bohu a sdílet Boha s ostatními lidmi. A všechno, co dělal, dělal pro něho. Ať už se učil medicínu, anebo hlásal o Bohu, anebo cokoliv, co dělal, ať už dělal překlad Nového zákona, vždycky pamatoval na lidi, kteří Boha neznají. První člověk, který uvěřil díky Hudsonově službě, se pár dní po obrácení zeptal Hudsona, Hudsone, řekni mi, jak dlouho už máte dobrou zprávu u vás v Anglii? A Hudsonovi to trvalo, než měl tu odvahu říct minimálně několik století. Ten člověk, ten nově obrácený křesťan, který se jmenoval Wang, řekl, jak je to možné, že jste měli už tolik století dobrou zprávu, ale přinášíte ji až teď. Můj otec hledal pravdu 20 let, poslední 20 let svého života. Hledal ji v buddhismu, v konfucionismu, hledal ji všude možně. Ale zemřel bez toho, aby ji našel. Proč jste nepřišli dřív?
A Hudson věděl, že jsou miliony těch, kteří potřebují slyšet. A všechno, co dělal, dělal proto, aby mohl naplnit Boží úkol pro něho. Věděl, co je pro něho Boží vůle, a proto se na tom soustředoval úplně vším, každým svým dnem. Nějakým způsobem přispíval k tomu, aby Boží království mohlo růst. A toto je otázka, která zůstává, jak jsme na tom dnes my. Na co se soustředuješ? Jak je to s tebou? Na co využíváš svoji sílu, svoji energii, svůj čas? Jsi soustředěný na cíl, který ti vytyčil Kristus, nebo jsi jej prozatím odsunul na neurčito? A to je něco, co my všichni víme. Ano, my to víme a někdy říkáme, ano, vím, ale i když Ježíš říká, čiňte učedníky, já zrovna teď mám větší problémy, musím řešit, nebo něco jiného na práci, nebo teďkom budu více pracovat, abych za rok mohl odejít z zaměstnání a začal se věnovat pořádně tomu, co po mně Bůh chce. Ale nikdo z nás neví, kolik času nám zůstává. Nikdo z nás neví, kdy Pán přijde. Nikdo z nás neví, zda ten příští rok, ve kterém toho chceme tolik udělat pro Boha, zda ho budeme mít. Nikdo z nás toto neví. A minulý týden tady bylo kázání o 10 družičkách, pokud se nepletu, a 10 družiček a 5 z nich bylo těch pošetilých, které si říkali, a když možná, když přišel ženich, tak říkali, my jsme právě, jak se probudíme, jsme chtěli zajít a koupit ten olej. My jsme to plánovali už týden, napsala jsem si to do deníčku, až přijde ženich, zajdu koupit olej. Požehnané plány na budoucnost, která nepřišla. Ježíš se nás nebude ptát, co jsi chtěl udělat za 5 let, co jsi chtěl udělat za 10 let pro mě, ale bude se ptát, co děláš s těmi 10 talenty. Právě v tomto období, ve kterém se nacházíš, jak je využíváš na moji slávu, říká Ježíš. A já jsem první, který v této záležitosti selhává. Já jsem první, který se soustředuje na všechno možné. Někdy na všechno možné, jenom ne na to, co po mně chce Bůh. Já poprosím chváliče, aby přišli. Poprosil jsem jich, aby připravili jednu píseň, ale předtím, než ji zaspíváme, se chci zeptat, co by se stalo, kdyby dneska byl Kristus vzat ze tvého života pryč? Co by se stalo, kdyby nějakým způsobem všechno, kým je pro tebe Kristus, by zmizlo? Moje otázka zní otázka, co by zůstalo? Zda by něco zůstalo? Kdyby dneska byl Kristus vzat ze tvého života, zda by to poznali tvoje blízcí, tvoje rodina, přátelé, sousedé, zda by si všimli z toho, že nějaká zásadní část tvého života je pryč. Protože my tak často říkáme anebo zpíváme v písních, že Bůh je tím základem, všichni známe podobenství o tom, že Ježíš je ten dobrý základ, na který máme stavit, ale když vezmete základ, tak ten dům spadne. Otázka zní, zda by byl vzat základ tvého života, zda by tvůj dům spadl. A nebo by hezky dál stál. A možná by nevypadal tak hezky, jak předtím, ale fungovalo by to. A možná by si sousedé řekli, možná dneska došel džem a radost při snídaní nebyla úplná a tak se necítí úplně v pohodě. A nebo by řekli, ten člověk přišel o něco extrémně důležitého a vzácného. Co by viděli? Co by řekli? A já jsem první, který v tomto selhává. Tak často zapomínám na to, proč tady vůbec jsem. Tak často zapomínám na to, že Bůh má pro mě úkol. Ne takový nějaký abstraktní, který možná udělám, až mi bude 30, až mi bude 40. Ale že Bůh se mnou počítá. Tam v té škole, kde jsem, tam v té práci, kde jsem, tam, kde zrovna jsem. Potřebuji, aby se Kristus stal skutečně vším.
Já to potřebuji, nevím jak vy, ale já potřebuji, aby Kristus se skutečně stal tím základem, nejenom tím základem, o kterým zpívám, ale tím základem, na kterém stavím svůj život. Skutečně. Tak, aby kdyby ten základ byl vzat, aby mi nezůstalo nic. Pavel o sobě říká, všechno jsem uznal za ztrátu, všechno jsem uznal za ztrátu, aby pro mě byl vším Kristus. A pokud to jsi ty, kdo dneska chceš vyznat před Bohem, staň se mi vším, tak vás chci pozbudit, abyste povstali, zavřeli svá oči, otevřeli svá srdce a budeme zpívat píseň, ve které se zpívá staň se mi vším, Ježíši. Přicházím k tobě teď s touhou chválit, staň se mi vším. Protože toto je něco, co já chci, já potom toužím. Já chci, abych neměl žádnou jinou perlu, než jenom tu jedinou. A pokud to jsi ty, tak povstaň. A budeme přicházet k Bohu skrze tuto píseň, skrze tuto modlitbu a budeme vyznávat. Staň se mi vším. A tak, Pane, se chci modlit předtím, než budeme toto zpívat. Pane, chci vyznat, že tak často selhávám, Pane. Tak často si budují ostatní věci ve svém životě. Tak často zapomínám na to, že máš pro mě práci, máš pro mě úkol. Tak často zapomínám, že ty jsi ten Otec, který se mnou chce mít vztah, který chce mě vést každý den, Bože. Modlím se o to, aby se stal vším pro mě, Pane. Aby se skutečně stal vším pro mě. Abych to mohl pochopit, abych to mohl žít, Bože. Tak vyznávám svoji nedostatečnost, vyznávám svoji závislost na tobě, Bože, vyznávám, že potřebuji, aby si mi dal milost, abych toto mohl implementovat do svého života, Bože. Všechno, co mám, jsou prázdné ruce. Prosím, přijď. A staň se mi vším, Ježíši. Ve tvém jménu se modlím. Amen.